To je teda krásný sluníčko. Konečně se můžu opálit. Hele, to je ten kluk. To je ten kluk, co říkal, že jsem pomalej. Hej, ty. Já tě dostanu. Ale já tě chytím. Jo, chápeš? Já tě chytím. Zahodím to nepotřebný. Já tě chytím. Já tě chytím. Už za tebou běžím. O, co to je? Bolí mě záda. Pohni si tě dal. Ale neštví mě, jedný teprv 92. Hej, ty kluku jedem. Já tě zabiju. Co to? Dědo? Dědo? Dědo, jsi živej? Dědo? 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 Já to vraště za ní půjdu.